Hezký den, vážení přátelé. Rádi bychom vás informovali, že na webu www.životbezhranic.cz nyní najdete nový článek s názvem Vytvořte si mapu ke svým cílům. V článku, který pro vás napsal magistr Jan Dubíčka, najdete 12 kroků, které vám pomohou jednak k sestavení dané mapy, která vás k vašim snům a cílům dovede, ale jednak vám také těchto 12 kroků pomůže k uvědomění, jak velké cíle rozdělit na menší, a také vás článek přiměje se zamyslet nad případnými problémy a překážkami. Pokud tedy v této oblasti potřebujete pomoci, neváhejte a klikněte na link níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Pokud pro vás bude článek přínosný, nezapomeňte jej prosím sdílet s dalšími lidmi na sociálních sítích. Tak a teď již klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si článek celý. Přeji vám hezký den a mnoho úspěchů.